Zdravím 6 diváků, kteří tady v tuto chvíli jsou. Díky Karolku za to, za držení palců. A vidíte, tady 7 diváků. Zdravím nového diváka, který přišel teďka. Už 5 hodin jedu. Jeden klip. Někdo vytvořil jeden klip, tak to se podíváme. Takhle. Mně je 28. Někdo mi zalajkoval starou fotku. Tož dík. Ještě něco? Asi ne. Tož dík Adiosu, jestli je to od tebe. Jo, asi jo, tady je to. Tady je to vidět. Jestli se koukáš, tak díky. Potěšilo mě to. No, já jdu teda pokračovat tady s tou sračkou. Time delta time krát. Kolik to má celkem doplnit? Za jak dlouho? Znamená, když ten čas bude větší, chci přidávat míň. Takže krát 1,0 f lomeno. Current player action.action.duration in seconds. Co? Může být? Co? Takhle. Lepší. Co? Yes. Že já tam dělím tak trošku nulou. No, tohle z toho chci. Tak. Super. Výborný. Už se to zobrazuje. Někdo píše. A díky. Díky Karolku za nazdílení. Já myslím, že Hlavík se ptá, co dělám teďka konkrétně, že on už je tu od rána. Nebo od odpoledne, když jsem začal. Teďka konkrétně dělám to, že když ťuknu na sleep, když ťuknu na sleep, tak se mi přičte energie za určitý čas.
Že ono se to nedává, no. Tečka action. Tečka type se rovná none. A pokud takhle to udělám. Action type se nerovná none, tak dělám tohle. Takže energie ubývá. Tady už stáhnu na padé. A když dám sleep, tak za 10 vteřin se přidá. Deset těchhle z těch a pak ještě chci teda current player action duration in seconds ne remaining time minus time delta time. Tohle to je delta time by duration. To druhý bude partner. A když tam teda nebude jich sleep, přidá během 2 vteřin. Zkusme. Energii teda stáhnu dolů a během 2 vteřin přidá 10. Teď. A ještě se musí zastavit. Pokud remaining time je menší jak 0, kurva. Co je, mám zmáčkli alt někde? Mám, no. Tady jde všecko v pohodě a tady se to sere.
Tak, dobrý. Tak type se rovná none. A boh na 91, 90. Už to se ubývá. No action found. Jak to? Jo, protože já to přenastavím globálně, ty vole. To může být a není tu. Kůrník. Tohle to nemůžu. Player action. Se rovná 0. Se rovná 0. Teď by to mělo jít v pohodě. Teda current player action se nerovná 0 a zároveň typ není nám. Reset. Dvě vteřiny. Stáhnu game state energii na málo a dám sleep. Dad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 
Môžu to teda komitnúť. Čo sa komitne? Mohol by sa komitnúť aj... Ne, 38, ne. Z 39.
Pustý. Ja to komitnu starýma. Sú tu teda... Sleep action. Jej. Commit and push. Vítám 7 lidí, kteří se koukají. Pokud jste přihlášení, určitě mi pište do chatu. Já si to rád přečtu, rád se vám budu věnovat. Mezitím tady budu něco kódit. Takže tohle to vypadá docela, že by to i mohlo fungovat, co? Tam jsem si v project, kurva. Ani ne. Missing forgotten constants file. Come in and push. Jak to valí. Půjdu hodně dolů. A tady to nastavím normálně. Na 10 třeba. Sleep. Tak během 2 vteřin. Mám doplněný sleep. If action se nerovná 0, current player action se nerovná 0 a zároveň current player action tečka action tečka type se nerovná none tak return nic nedělej. Tak když vezmu state stáhnu o hodně dolů dám sleep a ještě jednou. Takže 84. Je to. No multiple actions. Commit and push. Takže to je sleep. Zdravím 8 diváků.
Díky hlavíku, to se asi to, asi se seknul, se to tak zvětšilo. Anonymní bobr. Drink coffee. Takže drink coffee. Zabere třeba 2 vteřiny. Sleep doplní třeba. Padesát energy. Za 15 vteřin. A tenhle ten doplní. Deset. Ale my health bude minus. Minus 10. Jo, a musím teda přidat nový čudel. Který se jmenuje Green Coffee. Ne, celý čudel bude níž. A drink coffee dělá. Drink coffee. Uložit. Tak jdem. Takže. Jsem na půlce z energií. Dám si kafe. And nope. Protože musím resetovat tohle. Tak. Výborný. Game state. Energie na půlku. A vypiju kofe. Kafe jede. Já už vím proč. Že jsem tady neupravil tohle sto. Energie na půlku a jdem kafe. Pink. Jsme tam. Tink. A spat. Ještě srazím energii. Tak jich zas ne. Zdar lopato, vítej.
Čo to má byť? Byl už tu dneska, nebo ne? Ani nevím, kde mám to. Tak. Nazdar, zdar, čus. Jak to je ticho? Čo to má být? 9 lidí, zdravím 9 lidí. Blíží se odpoledne, lidi začínají přibývat. Vítejte na streamu, dneska je to takový ospalý stream. S trochou... Ne. Sorry, už si nepamatuju, na co jsem se ptal. Jo, jestli už to byl, nebyl jsi tu. Tak prosím tě, dělám hru za 48 hodin. To asi znáš. Jmenuje se, téma je Running Out of Power. Dělám o takový Sims s vybíráním akcí. A člověk má za úkol přežít co nejdýl. Tady přijat current action. Lepší téma než sám proti sebe. Bylo nějaké sám proti sebe. Jo. Tohle jsem kdysi hrál. Abrid 196. No, někdo to pořád upravuje. Jo, hrál jsem to, ale ne moc. Asi si to nainstaluju. Aha, tak. Já to prdím. Nikdy jindy.
Proč nejde překliknutí se? Co musím dát, aby mě tam překliknul? Nebo je to bug? Možná je to bug. Player action type. Až. Má vůbec než ještě robit hry? Jako jestli má smysl ještě dělat hry? To záleží. Podívej se na Factorio, který prodal milion kusů. Player Unknown Battlegrounds, který prodal přes milion. Takže jako má, no, je to riskantní, protože hry chcou prostě dělat všichni pro peníze. Takže je to jako docela plný. A já si myslím, třeba jako na mobily, že já teďka nemám na mobilu co hrát pořádně. Stál jsem si Farming Simulator, který je docela fajn. A jinak je to všechno takový, že se to hraje 10 minut a pak to začne chtít peníze, jinak je to hrozně pomalý. A tak to odinstalovávám. Takže já si myslím, že jako hry se budou dělat furt, nebo aspoň následujících prostě 30 let, jako jo. C Sharp, Enum, Flex. Nechci jenom konstruktor. Private final. Píše se to až na konec. Aha, OK. Op, op, op. Karolek, díky za follow, díky, že tu jsi, díky, že se koukáš. Někdo píše, někdo píše, někdo píše.
by to nemalo mít smysl, no hej, ale čo napríklad ako studie na Android vychádza toľko her, že som na PC nemal šancu. Nieže spraviť ako viac, my sme prišli na to je fajn kvalitný záujem her. Hrozne málo a ich třeba víc väčšina her je pay to win. Celé ujíčko přes půl reklamu. Je to tak, no. Děcka to hrajou, takže jako nevadím to, rádi si reklamu přečtou a jedou dál, tím pádem je všecko v pořádku a kapitalista to má tak rád. Takže jako těžko říct. Všichni máme na takhle, na mobilních hrách je krásný to, že všichni vývojáři mají k dispozici stejný trh, stejný jako lidi, pro který to dělají. A ono je to tak udělaný, že jakmile si nabinduješ kreditní kartu, tak už je potom hrozně jednoduchý utrácet za další věci. Takže se dělají hry za 1 cent jenom kvůli toho, aby lidi donutili si nabindovat kartu. Takže to nepůjde, jo. Acquisition this. Ne? Kurník. Jdu čůrat děcka za chvilku zpátky. Zatím.